Takže i přesto, že jste se včera držel se motosprávou, tak jste dneska seděl? Ale já jsem nikdo v podstatě nebyl, já jsem včera šel jenom na party, dal jsem si 6 kousků a včas jsem si šel jenom včera. Musím kvitovat, že v tom případě fantastický výkon, nastoupil jste v první poločase a rozhodl jste dva góly. Co na to říkám? Ale to já na to říkám, to nebyla volba trenéra, já myslím, že kluci by to zvládli bez mě, ale věřil v tuhle chvíli mě, tak jsem tam šel a měl jsem maximum pro mě. Opravdu to bylo vaše maximum? Bylo to v týhle. Moje maximum. A co říkáte na případný postup? Případnému postupu se nebráním, ale už asi bude beze mě, protože už nejsem zrovna nejmladší hráč. Jelikož jste nejlepší střelec týmu, to si opravdu nemyslím. Myslím, že byste chtěl pozvat fanoušky na poslední zápas autobusem. Tak samozřejmě, až všichni přijdou v sobotu ve 12 hodin, tady bude připravený autobus a odjíždí se do Zelenče, kde se porveme o postup. Takže FKD do Obřovice jeden. FK ať je! Si soul.